Každý rok uděle pražský magistrát 120 tisíc korun fotografovi, který má za úkol během 12. měsíců zachytit proměny Prahy z jiného úhlu pohledu. Snímky poté autor předá primátorovi, který je následně uloží do archivu, aby byly součástí kroniky města. A rok se tomu tématu usilovně věnuje a výsledkem je právě kolekce 30 fotografií, které nejdřív jsou vystaveny v Čech Fotocentru jako veřejná výstava, kde se fotograf odprezentuje a poté, poté předává svoje hotové dílo svázané v deskách s mašličkou. Své nejlepší fotky představil Jiří Šebek, který se zaměřil na moderní stavby, které v metropoli vznikly za posledních 20 až 30 let. Všechny ty budovy jsem obešel, z nich jsem vybral nějakou sérii 30-40 budov, kterými do té série seděl nejvíc. Snažil jsem se, aby ta Série byla jak dokumentární, tak zároveň, aby to byla i vizuální. Spolu s Jiřím Šepkem předal své fotografie i Matěj Derek Hart, který prostřednictvím svých barevných snímků přibližuje soukromí známých osobností žijících v Praze. A jsou to vlastně zajímaví tvůrčí lidi, umělci, sportovci a představení jejich bydlení, to znamená, že je navštěvu u nich doma a představu to, jak žijí. O tom, kde budou fotografie vystaveny, má primátor už jasnou představu. Chystáme se vyzdobit s nimi naši zasedací místnost, moje kanceláře, která momentálně taková nevlídná, takže se stane vlastně takovou galerií. Grant Prahy může získat fotograf jen v případě, že má za sebou významné úspěchy na mezinárodních soutěžích nebo je držitelem ocenění Czech Press Foto. David Vilček, televize Praha